Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svého dalšího herního videa. Lidi, v dnešním videu se budu starat o dítě, který je nejspíš posedlý ďáblem, anebo 100% pochází z pekla, protože je fakt děsivý, takže rozhodně sledujte až do konce. Každopádně lidi, ještě než začneme, tak bych vám chtěl říct, že momentálně sedím na židli od značky Diablo, která je opravdu hrozně moc pohodlná a prodává se ve třech velikostech tak, aby vyhovovala úplně každému. Takže pokud vy chcete mít tuhle židli, tak rozhodně koukněte dolů do popisku. Tak jo, já to nebudu ukecávat a myslím si, že rovnou můžeme začít! Tak jo lidi, nacházíme se ve hře, no? Upřímně, jo, tohle je celkem pěkný obývák a tady je nejspíš naše dítě. Dobrá, a sakra, nejdřív ho tady necháme, protože koukám na úkol a máme vzít něco z ledničky. Tak... A heleme se, pěkný pití, dobrá, tak pojď. To si určitě dáš. Tak, dobrý. Vezmeme tě, sakra co? Fuj, tak teď asi pěkně páchneš. Dobrá, tady tě položíme. Vezmeme ti tohle. A co? Kde jsi? To si děláš srandu, ne? Co, lidi? Jak se sem dostal? Dobrá, pojď, pěkně tě tady posadíme. Tak, dobrý, tady budeš sedět. A máme tě převlíct, tak pojď. Dobrý. Tak, super, doufám, že máš radost. Tak jo, pojď do postele. Tak, dobrý. To lidi, to je celkem jednoduchý. No, ale upřímně, asi bych nechtěl mít zaměstnání chůva. Tak, tady si lehneš. Dobrý, zasneme ti a zavíráme. Dobrý, a pojďme se podívat na televizi. Jsem zvědavý, co tam budou dávat. Tak, pojďme. Tady si sedneme a jdeme se dívat. No, sakra, vypadá to, že asi trošku usínám. Co? Kde je to dítě? Asi nahoře, dobrá, tak jdeme nahoru. No, ty brečíš? Ale co se to děje? Sakra, co? Kde je? Jak se dostalo z té postýlky to dítě? A koukneme dolů, no. Co děláš tady? No pojď. Zpátky do postele. Ale lidi, tohle je divný. Tohle je hodně divný, protože předtím tam nebylo, ale budeme doufat, že se zatím někam zatoulalo. Tak, vypneme světla a zabíráme. A já se jdu zase zpátky dívat na televizi. Tak, pojďme. No, dobrý. Opět usínám lidi, ale co se dá dělat? Jak můžete vidět, tak jsem opět usnul, no a to vypadá, že naše první noc je za náma, takže já to nebudu okecávat a rovnou jdeme na další. No, ale myslím si, že teď už by to mohlo být víc děsivý. Tak, a sakra, co děláš u televize? No, bouví, na co se díváš. Tak, podíváme se sem a vezmeme ti pití. Tak, sakra, co se to děje? To dítě mi zabřelo? No lidi, teď jsem se trošku lekl, ale dobrý. Tak pojď, zase tě převlečeme. Sakra, to musím dělat pokaždý, co se napiješ. Tak, dobrý, vezmeme ti tohle a... Co, kam to uletělo? Děláš si se mě legraci? Toto musím chytit? Lidi, tady se fakt už teď dějou divné věci. Tak, dobrý, tady to je. No... A kdo ti to přinesl, ale teď se bojím, kde to dítě zase bude. Tak, kde je? Tady seš, tak na. Dobrý, a pojď do postele. Co? Co to bylo? Viděli jste to? To dítě mělo červený oči. Sakra. Lidi, zcela upřímně, už teď se začínám bát. To dítě vypadá, že není úplně nevinný. Když se podíváte na jeho oči, tak už teď jsou červený. Tak, zasneme a zabírám. A teď fakt doufám, že už bude všechno v pohodě, protože jdu se opět dívat na televizi. Jdeme si maloučko odpočinout, protože hlídání dětí je fakt složitý. Tak, dobrý. A usínáme. Druhá noc je za námi, tak jdeme rovnou na třetí. Tak. Teda, a teď je to dítě kde? Co? Mám se jít dívat na televizi, jo? Kde je to dítě? Asi nahoře brečí. Dobrá, jdu za tebou. Neboj se.
I když neměl by si už spát, když je noc? Co se děje? Jo, máme zasnout. Dobrá, tak jo, asi se bálo. Protože tady vůbec nestraší. Tak, podíváme se dál. Co? A sakra. Lidi, co se to tady děje? Tohle je fakt divný, ale máme najít něco k jídlu. Co? Sakra. Jo, lidi, ta lednička se nějak změnila. A teď se bojím otočit. A dobrý, nic tam není. Sakra, co se to děje? Kde to jsme? Lidi, tak teď se opravdu začínám bát. To vypadá, že jsme na chodbě. Co? Kde jsi? Dobrý. Tak? No pojď. Budeme tě převlíct. Sakra, myslíte, že tohle všechno dělá to dítě? Tak, vezmeme to tady. Co? Co se to děje? Sakra, to dítě otáčí úplně hlavu 360 stupňů. To si děláte legraci. Haló, v pohodě buď. A sakra, lidi, máme vzít talisman. Dobrá, kde je talisman? Nahoře. Dobrá, tak jo, pojďme. Tak, sakra, teď se celkem bojím. A lidi, tohle vypadá jako talisman. Dobrá, tak pojďme to vzít. Tak. Dobrý, já běžím dolů. Sakra, vůbec nevím, co se tady děje. Tak, co, to dítě úplně odlítlo. To stále žiješ? No dobrá, mám tě vzít do postele, tak pojď. Jdeme, i když maloučko zlobíš. Tak, dobrý. Co? Sakra lidi, teď se bojím, že přijde lekavá scéna. Ale vypadá to, že to dítě se samo uložilo do postele. Ne, neuložilo. Pojď do postele. Co děláš? Sakra! Lidi, co se to děje? Co? Co to mělo to dítě na stropě? A sakra, lidi, vypadá to, že když budeme následovat toho zeleného zajíčka, tak se dostaneme pryč. Dobrá, tak jo. Jdeme na další noc. Tak. Dobrý, i když trošku se začínám bát, neříkám, že ne. Pojďme se podívat, dobrý, pojedeme nahoru, do 24. patra nejspíš. Tak, to vypadá, že jsme tady celkem uvězněný, lidi. Sakra, dobrá, jedeme nahoru. A to se zvědavej. Každopádně lidi, pokud vás takovýhle videa baví, tak rozhodně běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku. A pojďme teda takových 20 000 pro další takovouhle hororovou hru. No, tak jo, pojďme pokračovat. Tak. Sakra, něco se stalo s výtahem. Teda, co teď? Myslíte, že padáme dolů? To by asi bolelo, snad ne. Dobrý, tak jo. Sledujeme zelenýho zajíčka. Tak, no teda nacházíme se někde úplně jinde na chodbě. Tak, zkusíme to tady otevřít. To nejde, asi tyhle dveře, ne, tady. Co? Ty máš klíč? Ne, to si děláš legraci. Dobrá, zkusíme ho chytit. Pojď, dej mi klíč. Proč zmizí? Co? Vždycky to dítě zmizí. Tak? Teď ani nevím, kde je. Co děláš tam nahoře? No teda... Sakra. Lidi, vypadá to, že máme teda prohledat apartmán, protože tohle nám moc nevychází. Tak to tady prohledáme. Tady je nějaká gramofonová deska. Dobrý, no já nevím, co budeme dělat. Need music to play, co? Potřebujeme nejspíš noty. A ty jsou tady. Ale co s nima? Tak, lidi, noty mám, no, dobrá, odneseme je sem. Tak, zkusíme sem dát ještě tohle, sakra, to sem nedáme. Potřebujeme nejspíš ještě jedny. A kde můžou bejt? Myslíte, že jsou v koupelně? Ne, tady nic není. Podíváme se dál. Ale tady plno gramofonových desek. A dokonce i gramofon. Zkusíme tam vložit desku? Hraje to něco? Jo, to je celkem fajn hudba. Na to, jak je to tady děsivý. Tak, koukneme, jestli jsou tady ještě někde noty.
Sakra, vidíte je někde, já ne. Tady jsou, super, máme je. Dobrá, tak je sem hodíme. Tak, použijeme i tohle. Ne, to nepoužijeme. Aha, máme hrát na piano. Dobrá. Jo, super. Nejspíš, když hrajeme na piano, tak nám to dítě dá klíč, což je super. Asi má rádo písničky. Tak, a dostaneme ten klíč? Kde je ten klíč? Co? Já myslel, že mi dáš klíč. Asi chce jinou hudbu. Tohle je v pohodě? No tak, kde je klíč? Aha. Lidi, tak o tomhle jsem vůbec nevěděl. To vypadá, že tady je další místnost. Tak tudy půjdeme, ale... Tohle vypadá, že začíná to být opravdu hodně děsivý. Kde to jsme? Aha. Vypadá to, že tuhle desku nejspíš budeme muset použít. Dobrá, tak ji vememe a neseme ji zpátky do toho gramofonu. Sakra lidi, teď jsem se trošku lekl, ale dobrý. Tak, pojďme dál. Dobrý, vložíme ji sem. A to nezahodíme a pustíme. Dobrý. Super, máme klíč. Vypadá to, že tuhle písničku má to dítě opravdu rádo. A ten klíč použijeme tady. Tak jo, pojďme dál. Lidi, pořád se bojím. Dobrý. Co? Výtah je mimo provoz. Tak zkusíme tyhle dveře. Tak. O, dobrý. Ale celkem se bojím. No, vypadá to, že máme vypnout pojistky. Dobrá, tak sem pojďme. Sakra, co? Lidi, ty dveře se zatvily za mnou. Dobrá, tak jo, otevřeme tady nějaký boxy. Tak, tak, dobrý. No, a potřebujeme do toho nejspíš nějaký součástky. Tak ukneme tady. Nic, nic. Jo, super, tady jsou. Tak. To dáme sem. Dobrý. Jednu bychom měli a ještě potřebujeme modrou. Je ta modrá někde? Tyjo, modrá bude nejspíš tady. A tenhle ten kód nevím, jak zjistit. Co? Nějaký číslo a na konci 17. Dobrá, tak zkusíme dát nakonec 17. Takže to otočíme. 1 a 7. Dobrý. A teď ještě zjistit to druhé číslo. Kde by to mohlo být? Vidíte tu někde číslo? Já ne. Tak. Díváme se pořádně. A tady. 43. Dobrá. Tak jo, pojďme to tam zadat. Tak, tady zadáme 43. Dobrý. A super, otevřeli jsme to. Ale k čemu to je? Sakra, tak to vypadá, že je úplně k něčemu jinému. Dobrá, zkusíme použít ještě tuhle součástku. Ta sem nejde. A sakra lidi. Koukejte, mám jí, super, tak jo, dobrá, použijeme to sem, tak. Co? Tady není zase? A je tu dítě. Co děláš? Tak já si ji tady vemu. Dobrá. Tak, máme to. Co děláš, sakra? Ne, sakra, to dítě opravdu zlobí, to je nejhorší zlobivý děti. Tak, vložíme to sem. Ne, já už to nebudu dělat znova. Sakra, lidi, doufám, že tohle nebudu muset dělat do nekonečna. Ne, to si děláš legraci. Víte co, já to dítě dám sem. Sakra, tohle znělo fakt děsivě, ale dobrý, tak. Teď už by mi to dítě snad nemuselo překazit tohle vypínání pojistek, či co tu děláme. Tak a dobrý. Aha, vypadá to, že jsme opravili výtah. Dobrá, tak pojďme. Jdeme zase opět ven. Ne! Tohle ne! Lidi, tak tohle vypadá hodně děsivě. Fuj! To je, když jsme někde v pekle. No escape. Tak půjdem tudy, no. Tak. Sakra, nemáme odcházet. Ne, takhle se na mě nedívej. Koukneme tady. Lidi, teď ten výtah už funguje. Dobrý.
Tak, prosím, ať jede co nejrychleji. Ne, co to je? Sakra, sakra, co ten výtah? 18, 17. Ne, sakra! Lidi, tak tohle se nám moc nezdařilo. Vypadá to, že jsme měli utéct s těmi dveřmi. Tak, lidi, půjdeme opravdu hodně rychle zdrát. Dobrý. Tak, tady se bereme klíč. Sakra, rychle, chvátej! Dobrý, dobrý, dobrý. Rychle, utíkám co nejrychleji, co jde. Tak, fakt se bojím, lidi. Tak, sakra, potřebujeme měsíček. Kde je měsíček? Kde je měsíček? Tady je měsíček. Tak. A ještě potřebujeme trojúhelník. Ne, trojúhelník. Trojúhelník. Pojď, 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 pojď. Tak, dobrý, utíkej, utíkej. Dobrý, utíkej. Sakra, to si dělá legraci. Tak, dobrý. A, výtah. A rychle, prosím, rychle. Ujížděj. Ne, jo, dobrý. Lidi, tak tohle bylo fakt děsivý, ale... několik nocí snad už máme za sebou, i když vůbec nevím, jak to tady teď je. Takže, jdeme rovnou do další. Lidi, máme vzít láhev z ledničky. Tak dobrá, pojďme na to. Dobrý. A teď se bojím, že tam to dítě nebude. Je tady. Tak. Pojď na stůl. Dobrý. Ne, to si děláte legraci. Přijde mi to, nebo se to furt opakuje pořád dokola? Zkusíme zastavit tu hudbu. Dobrý. Tak. Možná, že to způsobuje ta hudba, ale upřímně vůbec nevím. No. Tak, teď tě převlečeme. Dobrý. Ne. Sakra. Lidi, nejspíš se vykašleme na dítě a pojďme se podívat nahoru. Tak, tady to chce nějaký klíč, dobrá? Tak jo, teď nevím, jestli tenhle ten klíč je dole. Podíváme se. A tenhle ten klíč tady nemáme. Ale někde musí být určitě schovaný. Tak. No, sakra, kde by mohl být? Podíváme se ven? Ne, ven se nepodíváme. Jo, lidi. Tohle je fakt divný. Tady taky klíč není? Kde by mohl být? Mám ho, mám klíč, super, tak pojďme s ním nahoru, konečně to odemkneme. No lidi, tohle to je ložnice toho dítěte. Tak, co? Můžeme vzít ten vláček? A co s ním uděláme? Lidi, kam to zase jdeme? Tak, ahoj. Můžeme tě vzít? Jo, lidi, teď vůbec nevím, co mám dělat. Mám ho donést do postele. Ale kde máš postel? Tak. Všechno je zamčený tady. Zamčeno, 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 zamčeno. A tam máš ložnici. Je to sice divný, že ji máš úplně někde jinde, ale dobrá. Tak. Pěkný pokojček. Docela se změnil. Tak, a teď nás snad pustíš. Můžeme jít dál? Jo, výborně. To lidi, tady už jsme jednou byli. A tady taky. Dobrá, tak pojď, vememe tě ještě jednou. Jak chceš, no, můžu tě takhle nosit klidně do nekonečna. Ale bylo by fajn, kdybych se odsaď už dostal pryč, protože, lidi, jak můžete vidět, tak jsem tady celkem ve vězení. Ale co se dá dělat, potřebuji se dostat ven. A díky zelenému zajíčkovi. Ne zelenému, díky zajíčkovi. Tak. Dobrá, tak spi. Lidi, vypadá to, že asi mám jít znova. Aha, nemám to dítě brát. Dobrá, tak tě nebudu brát. Sakra! Co se to děje? Dobrá, tak tě vezmeme. Lidi, pořád se bojím, že tohle dítě se promění v tu stvůru. Snad ne. Tak, zatím buď v klidu, neproměňuj se. Dobrý, tady len se vydáme. A tady máš pokojíček. Otevřeme? Ne, máme tě vzít. Dobrá, pojďme tě dál. Tak. Tohle je divný. Co? Ne, sakra. Lidi, nesmíme se dívat na ty televize. Fuj. Tohle je divný.
Ne, co lidi? Ne, sakra, jak můžete vidět, tak když se podíváme na televizi, tak nic nevidíme. Tohle je fakt hodně divný. Tak, dobrý, ne, tohle je fakt hodně zvrácený. Tak, jdeme sem. Ne, fuj, sakra, teď jsem se vážně lekl. Co? Proč to dítě má na sobě televizi? Ne, dobrá, nechám tě tam, běžím dál. Tak, dobrý. Co? Kde to dítě vzalo takovýhle křeslo? Dobrá, tak jo. Jdeme dál. Lidi, teď se celkem bojím jít touhle místností. Ta chodba je snad nekonečná, ne? To jo. Lidi, tohle vypadá fakt hodně divně. Ale zatím to zvládám. Tak. Co je tohle? Co to je za divný zvuky? Ne. Počkat, co je tohle? To je to dítě? Ne, já tam rozhodně k tomu nejdu. Dobrá, tak pojďme, ale teď nejspíš přijde lékačka. Dobrý, tak naštěstí jsem se tolik nelekl. Co? Sakra, lidi, pokojček toho dítěte se stále mění v divnější a divnější místnost, no. A nevím, co to bude příště. Ale podle zadaného zajíčka máme jít dál. Dobrá, co, to máme skočit? Ne, máme tě zahodit, že jo? Dobrý. Oh, výborně, tak jsem to pochopil správně, tak pojďme dál. Tak, teď půjdeme po tomhle mostě. No, a lidi, teď vůbec nevím, co nás čeká. Máme jít sem asi. Tak jo. Dobrý. A dveře pro východ, tak to vypadá, že už jste snad v pohodě. Ne, sakra. Lidi, to si děláte legraci, ne? Dobrá, jdeme sem. Tak, otevřeme dveře, sakra, zamčíno. Ne, otevři se, pojď, rychle. Tak, dobrý. Nemáme odcházet. Ne, sakra, lidi, já mám opravdu strach. Tak, dobrý. A běžím. Co? Ježiš, co to je za divný místnosti z plný hraček? Dobrý. Snad běžím v pohodě. Ne, otevři se. Kde to jsem? To si dělá zradu, ne? Tady. Tak. Dobrý. Proč je to dítě tak obří? A děsivý. Tady. Ne. Jo. Tady. Jo. Dobrý. Prosím. Ne. Co? Tak velký láhve. Dobrý. Otevřeme. A co teď? Super, no, jak můžete vidět, tak hra je u konce, což mám fakt radost. A už teď upřímně vím, že nikdy chůbu dělat nebudu. A tuhle hru už taky nikdy hrát nebudu. Takže, pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady na takových 20 000 a rozhodně ještě zmáčkněte tlačítko odběru a zvonečku, ať už o žádný další takovýhle děsivý herní videa nepřijdete. Tak se mějte hezky a příště zase ahoj! Scháníš nervky, plišáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do popisku na stránku fizishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!